as I count your hairs. Throw the first handful of dirt. Don't go back to that town without a coat. I once had a feeling, now it's some kind of joke. If this is not a breakdown, then I don't know what it's called. That winter, we just made tapes. Walked on dead pine. Go to sleep thinking if there was snow. Tomorrow, no. Throw the first handful of dirt. Don't go back to that town without a coat. I once had a feeling, now it's some kind of joke. If this is not a breakdown, then I don't know what it's called. Just carry on and walk on dead pines. You just carry on and walk on dead pines. You just carry on and walk on dead pines. You just carry on and walk on dead pines. You just carry on. Kamarádi jsou o to, aby přervali. Nikdy nepůjšu, že to je těžký. Se snažili vybrat místo, kde se vám bude líbit, vybrat jídlo, který vám snad bude chutnat. Tu počasí jsme se docela taky snažili, zábavu jsme nějakou připravili, věříme, že se budete a teď už jenom věříme, že se vám tady bude líbit a že si to užijete. A tak potom si připít. Tím zahaju. Ať nebo manželé! Ježišmarja! Škoda, byla. Kamarádi.
Tak ti chytne. Jo, potom. Já nemůžu najít. Pojď, pojď, pojď. Ano, tu jsou tady. A lidi mají hlad, pojď. Holky, a nerozbijte si hlavu. 3. Počkej, no taky teda. 3. Je to brzo. Jirko si nějak zvednul. Tyhle, víš, co to bude zase stát peněz? Nebrát to smykem. Ten míček, ten tam nebyl v plánu. Oboje drahý. Máš rohlíky. Doufám, že se to pořádně nařídí, že to praskne pro vás. A jde, hele, jde. Dávejte nám na tu vlečnou dráhu pozor. 3 trestní Asi zaplaškuje bod, myslím. Tak nějak. To já jsem neviděl. 3 už máte. Tak a zpátky do dráhy. Zpátky do dráhy. Prosím vás, můžu jak poprosit ty jak barumrady tam vzadu, skoupněte si dál. Do bezpečných zón. Ty auta vylítávají mimo trať často. Já už myslím, že se to blíží do cíle. Hele, mě už napadá ten dár teda. Tak přijíme, hráme čočku. No ty největší 2, 3, tady jich to vlastně je. Vyžeňte ty holuby. Neujídat. To nebude tak malá. Se Karolkou postavil. Karel radí. Není tam ještě nějaká větší ta čočka? Máme dostatek. Tolik. Není tam nic. Tak to bude asi všechno. Teď jsme teda sami trošku překvapení. Tak my zas. A vraťte je, prosím vás. Krásně. Krásně to zvládla. Ale stejně mi nic nenapadlo. Je vaše. Se vás nic nenapadlo. Co se teďko bude dít?
Vážení přátelé, vítáme vás na této taneční soutěži. Stardust! Máme tady ve finále naše hvězdy. Máme tady hvězdy z Uherského Hradiště. Přátel Marko. Terezo. My bychom rádi protančili celým tímto večerem a na úvod jsme vám zahráli něco jednoho. Dáme vám. Přátelé, Válce. Místo ani. Dáme vám. bravo! Bravo! Výborně! Umí! Pokud po tomto drobném kousku měl chuť na vídeňskou kávu, samozřejmě je k dispozici. Prosím naše porodce o bodové hodnocení. Ano? 11. To neudělali tak jednoduché. Máme tu čaču. Máme tu čačku. Kapela to nikdo neřekl. Čak. Karla, musíš vést jako. Já mám to vést. Kdo by měl chuť na latinu, je taky v kuchyni. Tak a jsme... Jsme u konce, až mi to mrzí. Bude to něco pomalejšího, měli byste se předvíct, protože dál už nic nebude. A prosím pro naši porotu. Pro naši porotu tentokrát. Ještě ohodnotíme čaču. Ne? Můžeme ohodnotit i čaču, ale je to v podstatě. Tak je to. Bylo to perfektní, byla to nešťastně formalita. Více jak 20 nemůžu dát. Otočku. Terezo, já... Tohle jsme to ještě neměli. Skočte si pro jiný lahve, chlapci, to bude za 12. A vyhazovačka. Bravo, výborně. Je to finále. 11. Naši poroce. Já dávám Gčko. Já jsem se splet. 11. Přijal 30 bodů. Postupujete dál do dalšího kola. Suché oči jsou taky jenom v kuchyni potom. Uvidíme, co bude dál. A dále, Terezo, můžeme přejít k dalšímu úkolu. Předal bych sem slovo opět Pepovi. Vlastně už bývá jenom poslední krátká záležitost. Intermezzo. Karel určí sever. Na severu si vyzvedne svůj svatební dar. Sever můžeš zaměřit tímto. No, určuj. Podle polárky. A já mám ještě pomůcky, když tak u stolu, jestli to ještě. Tady máš zaměřovací dalekohled. Potřebujeme tomto čočku. A můžete jít tím severním směrem a možná tam někde ten svatební dar bude. A jak je daleko? Ještě můžeme jít, aby jsme stalo. 2-3 světelný roky. Tady máš nějaký pomůcky, Karle, který by tě mohli pomoct. Tady špalek s mechem, ten je na severu. Mech pejván, Nebo ještě budova.
Jo, tak Ale jestli ten proč ani není otočený. No, tak. já to ještě radši ověřím. To jako, jsem měl pravdu. Jo. Držet, jo, potřebuješ. No tak ještě. Přesněji, přesněji. To je kočárek. Tak jdem, tak jdem. Ano, jako kočárek to opravdu není. To byla polárka, už jsem to pochopil. To byla polárka. Přihořívá. Cesta kolem světa. Já bych ještě... A nebo že by tou společnou. Možná by někdo hezké, napadá. Vystřihli ve tvaru srdce. Jo, no. Ale mně to přijde jako kolik pekla. Všechno časem nějaký tak. To je... Společně musí skákat do kaziza. Karel jako sám a pak na chodí nápis. Bez výjimky. A ten papír podržel, dost se bojím. Aby ho zapálilo jak teďka. Kdo nehoří. Jakože splane. To už. Aby nebylo potom srdce, to je. To bylo splane. Výborně. Tak kdo chce další? A nemáte jaký nábytek do toho vašeho půdního bytu? Musíme projít vůbec. Vlastně pomůžeme. Jo. Já bych to ponížil teda. Tak já už vím, co budeme dělat na balkóně. To je teda síla. Chudáci sousedí. Chtěli jste poznat sousedy? Ničko, zatemnění. To je Monika.